Jak nám moderní technologie pomáhají? Moc! Chcete důkaz? Hadíme! Představují se vám žáci třídy 7A ze základní školy Litvínovská 6C na hodinách fyziky. Opakování na otáčené učení síly. A tady bych vám chtěla, abyste měli sami děje, když se můžeme otáčené učení síly, co vás napadne. Jsem jednoduchý stroj. Skládám se z tyče, která je podepřena uprostřed. Na jednom konci tyče mám závaží o hmotnosti 50 gramů. A na druhém konci stejně daleko od osy. Otáčení stejné závaží. Proto se neotáčí. Jak se jmenuji? Tak, přišli jste na to? Je. Počkej. Tak tady jsou ty základní. Jo. Přišli jste na to, co teda jste? Není to moje zvratná páka. Je to moje zvratná páka. Jo? Jsem jednoduchý stroj. Moje tělo je kulaté a otáčím se po laně, které je pevně připojeno ke stropu a držím náklad a povízím se s ním. Když krásneš polovičím svého zelenu, pane Slana. Jak se jí jmenuji? Tak já myslím, že to je jasný. Přimluvíme. Je to volná kladka, jasný. Děkuji vám, že jste se. Působíme poloviční silou, jakoby. No, hodně. Takže když je tady 200 Nm. Takže budeme působit 100. Tak, na to je 100. Jste výborně. Tak, teď už chápete, jak to máme.
Bye.